Pěkný den všem divákům V1, je před námi Pardubický expres, tak pojďme na něj. V letošním roce uplyne 100 let od stavby pardubického krematoria. Služby města Pardubic připravily pro toto jubileum například výstavu spojenou s historií budovy nebo promítání filmu Spalovač mrtvol, který se natáčel přímo v krematoriu. Slavnostní otevření krematoria se po 2 letech výstavby konalo 28. září 1923. Budovu navrhl architekt Pavel Janák. Velká poslední rekonstrukce proběhla v roce 2010, kdy se opravily fasády, opravila se malá obřadní síň, vymalovala se částečně velká obřadní síň ve spolupráci samozřejmě s památkáři. V rámci oslav stoletého výročí naplánovali služby města Pardubic několik akcí. Před budovou je výstava popisující mimo jiné historické momenty stavby. 28.10. se uskuteční den otevřených dveří a tím hlavním tahákem je podzimní promítání filmu Spalovač mrtvol. To je taková libůstka naše, protože budeme promítat přímo ve velké obřadní síni. Vstupenky je možné zakoupit prostřednictvím rezervačního systému Východočeského divadla Pardubice. A to nejen na toto promítání, ale také na den otevřených dveří, v rámci kterého budeme připravovat komentované prohlídky. Součástí oslav bude také vydání speciální edice známek, které budou k dostání od 1. září na provozovně pohřební služby na Dubině. Vzhledem k velkému zájmu však není možná rezervace. Kuba Kubín, televize V1. Pardubický dopravní podnik se může pyšnit 10 novými přírůstky do jejich vozového parku. Trolejbusy z plzeňské Škodovky už brázdí ulice města. Nové vozy mají několik vychytávek. Jedna z nich je, že mají integrovanou baterii, díky které nepotřebují po určitou dobu napájení z trolejí. Pro cestující je tam pár novinek, zobrazovací širokouhlý panel, který ukazuje nejenom na cestné zastávky, ale bude ukazovat i případné přestupy a případná zpoždění. Bude moct sloužit ten panel i pro informace pro cestující. Další vylepšení je venkovní boční displej, který ukazuje číslo spoje i třeba cestujícím v protisměru. Kromě klimatizace dostal interiér i speciální barvy. My jsme vlastně využili firemní barvy, takže cestující se mohou těšit na červenou, šedou a jejich vzájemnou kombinaci. Historicky se vozy pojmenovávaly po vítězích Velké Pardubické. Ty už dopravní podnik vyčerpal a musel se zamyslet nad alternativou. S největší pravděpodobností vlastně zvítězil návrh nazývat tyto vozy nejjasnějšími hvězdami sluneční soustavy. Těchto 10 nových trolejbusů stálo 118 milionů korun a dopravní podnik je pořídil prostřednictvím dotace z integrovaného regionálního programu. Kuba Kubín, televize V1. Nyní se podíváme za jedním ambiciózním mladíkem, který slaví ve sportu, jenž je v českých zemích stále považován za hospodský, jeden úspěch za druhým. Biliár, nebo chcete-li kulečník, má však v zahraničí velkou tradici. 17-letý Matouš Vlk hraje kulečník od svých 11 a nedávno se dokonce stal mistrem republiky pro rok 2023. Já si myslím, že nejdůležitější je v každém sportu dosáhnout, nebo vlastně alespoň chtít dosáhnout co nejvíc. A pro mě určitě nejvíc to je vyhrát mistrovství světa juniorů. Matouše přivedl ke kulečníku jeho otec a pravidelně spolu trénují v pardubickém Maple Pool klubu. Za svým profesionálním trenérem však musí jezdit do Polska. Já jsem samozřejmě jako otec hodně pyšnej za to, co dokázal těch 6 let, což není málo. Biliár je v českých zemích stále považován za hospodskou zábavu a sponzoři se tak hledají velice špatně. Jako každý sport je finančně náročný, tak i tento. A je to o tom, že musíte, když se chcete někam dopravit na turnaj, tak musíte jet autem, musíte platit startovný, musíte přebývat hotelu. Matouš by na konci července rád zabojoval o titul mistra Evropy a když vše půjde podle plánu, zamíří v říjnu za oceán na světový turnaj v Atlantě. Kuba Kubín, televize V1. Kulečníkem končí Express Pardubic. Mějte se krásně a příště na viděnou.